chtěla jsem ti říct, prosím tě, já vím, že rozumím tomu, že kdybych někoho polila z kýble a potom kdybych poslala dopis nám místo, asi bych si taky někde v koutě pohrávala s nějakou, asi bych si taky někde v koutě leštila nechty, malovala nechty a přitom bych si asi taky pohrávala s nějakou staromodní pištolkou, ale prosím tě, nedělej to, bude to ještě horší, výslechy a procesy, když už to takhle dopadlo, nedělej to, prosím tě. Teďka hraje v dopise jakousi sekretářku, je to pravda? No, to bych úplně nesouhlasila. Já si myslím, že jako sekretářka a úřednice je možná něco trošku jiného. Tak jo, tak řekněme, že hraješ úřednice. A mě jako napadlo, on samozřejmě dopis je taková hra, kde se jako prolínají hrozně ty postavy, ale dalo by se považovat, jako, že ty jsi ta hlavní postava. Co se o to myslíš? No, myslím si, že nejsem, že spíš hlavní jsou ty tři Y, protože tak jakoby čím dál tím víc se jako stotožňuji s myšlenkou, že jsem jakýsi jejich alter ego, to znamená, že by v podstatě, kdybych tam já nebyla, moje postava, no, tak by se to dalo odehrát i jakoby beze mě. Aha. S tím, že by ale samozřejmě museli ty jejich postavy být nějakým způsobem ještě jako víc jakoby rozepsaný, jo? Museli by tam mít víc nějakých akcí a podobně. No. No ale ty teda s nima, ty vlastně většinu toho, co říkáš s nima. No tak jasně, tak je to takhle napsaný, že jo. Jsem... No a ty si teda připadáš jako skoro jedna z nich. No, je to podle toho, jak to zrovna sedne v tom představení. Tak co jo? Třeba dneska? Dneska jsem zrovna si nepřipadala jako jedna z nich, to jsem zrovna možná byla jako jedna z těch hlavních postav, aha, nebo jedna z těch... No, nebyla jsem alter ego dneska jejich. No a když jsi byl... Málo kdy, no. Já třeba, když si v rámci toho představení chci něco řešit, tak jsem tam jakoby hodně za sebe. Minimálně třeba první scény jsem to určitě jakoby za sebe plus ta postava, to znamená, že by se to dalo považovat za nějakou jako další hlavní roli, ale během toho představení se mi to kolikrát změní ten přístup, nebo vůbec jakoby to vnímání té postavy natolik, že už si kolikrát můžu připadat jako splynutá postava s těma třema Y. No ale vždycky budeš jiná, že? Jako, tak, když na to barvou člověk... jsi jiná, že? No, tak jasně, to je nějaký asi záměr, že jo? Že a prostě přijde neměl... ti, že oni tě mají rádi, nebo ne? Jak která? Fakt, rozlišuješ teda jednotlivý ano, ty postavy? Rozlišuju dokonce přesně to, jestli mě mají rádi, tak to rozlišuju přesně během těch jednotlivých scén, který tam s nima mám a dá se to jako rozlišit úplně jednoduše podle intonace, podle... No tak ale třeba v jedné scéně ti nadává, ano, a pak v další scéně se s tebou krásně baví, ta sama. No, ale třeba konkrétně u téhle postavy, já už za tu dobu, co to vlastně s ní hraju, tak to prostě poznám například v tom, jakým způsobem se na mě tváří a jakou na mě jako vyvíjí energii, že jo? A ta energie, i když na mě řve, tak samozřejmě vyvíjí nějakou jako jinou, než když na mě neřve, tak taky vyvíjí jinou. Ale svým způsobem ta energie, jako, kterou ta postava v rámci toho představení má, tak je svým způsobem jakoby pořád stejná, akorát se tak jakoby nenápadně odchyluje, jo? Někdy se odchýlí hodně, někdy se odchýlí míň, ale je to taková ta nějaká nálada nebo něco, co ten člověk jakoby přináší na to jeviště v ten daný den toho představení. Takže se to dá jakoby i v rámci tady těch jednotlivých jakoby scén, které jsou dynamicky jako odlišeny, tak se to dá jakoby ta energie si myslím jako sjednotit, nebo je to jako jedna energie, kterou jakoby ty lidi... A dokázal by se rozlišit, jako kterou, nemusíš to tady říkat, jenom prostě jako dokážeš si představit, která je lepší z nich? Jako z těch Y? No, máš některou z nich radši, než některou jinou? A teď myslíš jakože herecky, nebo jakože lidsky? No ne, nebo... jako ta postava, no. Jako postava. No. No, nad tím jsem nikdy nepřemýšlela, ale jako byla bych ti to schopná asi říct... Takhle, já nejsem schopná ti to říct po tom představení, byla bych ti to schopná říct jako v rámci toho, kdybys mě zastavil vždycky po té určité scéně. Takže to mění. Tak bych ti řekla, jo, teď to bylo super, teď je mi to příjemný a teď ne. Jako opravdu, málo kdy je mi třeba příjemná scéna, jak na mě řve Bára.
Protože je to, mi to málo kdy příjemný právě kvůli tomu, že to na sebe nechávám hodně působit. Tím pádem jsem se chtěl právě dostat, jaký to je ta scéna. No, dostávám se právě do stavu, že fakt nemůžu jako ani hejbat rukama, nemůžu prostě, já pomalu ani nemůžu přejít jako tamhle tu linku, jo, protože a když přijdu k barmanovi, tak já už třeba dneska jsem nevzala do ruky tu skleničku, protože to prostě nešlo, já jsem měla úplně křeč v ruce. A to je třeba hrozně nepříjemný, si to na sebe nechat takhle působit. Na druhou stranu jako zase asi v rámci toho, jako co to vlastně má jakoby způsobit, nebo co se mezi těma hercema má odehrát, tak je to vlastně jedna jako z nejlepších jako zkušeností, kterou v rámci toho představení mám. No, ale by se pak nebo třeba v této konkrétní situaci, no právě, že bys, ty se ne s tou samou se neusmíříš, že jo? Ty se usmíříš s některou jinou, nepletu se. No já se vlastně jakoby usmířím, to ono to, já to neberu jako usmíření, prostě to je nějaký přejde. Takový konstatování toho, že ten život je vlastně jako fajn a zrovna je tam ona. Zrovna je tam ona. Já myslím, že kdyby tam byl kdokoliv z těch tří jiných, tak pro mě by to takový rozdíl asi nebyl. Aha, no a kdyby na tebe křičela nějaká jiná? Hele, je to otázka, je to jako zajímavý. Já jsem popravdě nad tím takhle úplně nikdy nepřemýšlela, protože jsem zvyklá, že na mě řve tahle ta jedna a ta samá. Kdyby na mě řvala Y růžová, no, tak si myslím, že ten dojem by byl dost podobný. Kdyby na mě řvala Y modrá, tak si myslím, že by to bylo trošku jiný. Protože já s tou modrou mám jakoby asi trošku jiný vztah prostě zelená, v rámci. Zelená. S tou zelenou mám trošku asi jiný vztah v rámci celé hry. A nevím, čím to jakoby je, nebo jako trošku tuším, čím to je. A čím? Ale je to nějakým takovým jako, myslím si, že si spolu jako lidsky sedneme jakoby víc. Jo. Mimo představení, jo. A ono to prostě do toho pak hodně, ať člověk chce nebo ne, tak to do toho samozřejmě zapouští, že jo, tyhle ty jakoby nějaký pocity, nebo no to jako přenáší si tam z běžného života ty věci, takže to. Dobře, ale tak ty tam komunikuješ vlastně se všema, že jo, nejenom s těmahle. Ta, jako komunikuješ nejradši právě s těma holkama? Asi jo, je to jako nejzajímavější je to, ne? Ne. Ne, špatná otázka. Ne, počkej, já se právě zamýšlím, víš. Protože jako já popravdě jsem nad tímhle nikdy jako úplně neuvažovala, tak jsem jako ráda, že se mě na to ptáš, že aspoň se nad tím můžu jako popřemýšlet, protože... A ty jsi říkala, že jakoby zapadáš trošku do těch holek, nebo aspoň v některých hrách. No, takhle, byl to jakoby jeden z názorů jedných mých diváků a já jsem od té doby se nad tím trošku jako zamýšlela a vlastně jsem si říkala, proč by to tak jako nemohlo být, že je to vlastně docela zajímavý pohled na tu věc, jo. No. Není to úplně moje jako myšlenka, jo. Takže věřím tomu, že pro někoho to tak jako může působit a pro mě samotnou to opravdu v některých těch scénách si připadám jako nějaký jejich jako svědomí nebo prostě něco jako co je nad nima, nad každou z nich, nebo pod nima, už jako asi jedno, ale něco, co je jakoby... Ale zpět k tý... Jo, promiň. No, můžeš mluvit. No, zpět k tý otázce si právě zaměřím, jako vlžná se mi nejlíp komunikuje s tím detektivem, jo? A s barmanem, to je prostě... No, detektiv je tvůj šéf. No, to je můj šéf, jenomže... No, máš pravdu. Jenže to je zase jak kdy, jo? Někdy se mi s ním komunikuje dobře, když není tak zbrklej. On někdy bývá hrozně zbrklej v těch scénách. Třeba tou energií nebo tím prostě potřebujem co... A to se mi s ním komunikuje samozřejmě špatně, to je i jako v běžném životě. Když tě někdo nenechá dopovědět, když tě někdo nenechá dodělat tu svoji práci, tak je to prostě najednou už to není tak příjemný, jo. Ale třeba zrovna dneska se mi s ním komunikovalo jako hodně dobře. Měla jsem pocit, že mě jako vyslech, že mě naslouchal tomu, co mu jako říkám a pak na to nějak reagoval. To mi přišlo jako dneska... A když on třeba přijde pak na jeviště a komunikuje s těma dalšíma holkama? Tak, co? Jakože... No jak to vlastně jako... Předpokládáme, že jsi skutečně jako podobnější těm holkám než on, tak to musí být dost jiný. Nepřijde ti to? Jako jak on komunikuje s nima? Třeba jako neštve tě to, jak s nima komunikuje? Vlastně vůbec pustila, kdyby ty byla šéf, tak pustila bys to tam? No. Hele, asi jo. Asi jo, chtěla jako. Chtěla bys být šéf? Ne. Nad ním? To je jeho osud, že na tebou, jsi za to ráda. No tak ráda za to úplně nejsem, že už zrovna tenhle ten je můj šéf, jako, ale to je právě takže tak, že... Takže nemáš moc ráda. No, to je právě tak, že já ho mám tak jako ráda, to tak jako různě, že jo, každý ten den je to jako jiný, někdy je to v pohodě, to jako když jdeš do zaměstnání, tak jako někdy si to sedne, je to dobrý a někdy ne. Ale jako celkově si myslím, že on není špatný šéf, že on prostě jenom...
prostě on z té své pozice nebude řešit jako ptákoviny, on prostě řeší jenom ty nejdůležitější věci, že jo? No, a na ty ptákoviny má prostě ty lidi pod sebou. A to tě baví řešit. Nebo je to tvoje práce? Hele, asi mě to, jako když bych to brala jako rutinu, no, ano. Tak mě to asi jakože nebaví, ale když to vezmu jakože se v rámci té rutiny opravdu může stát jako něco zajímavého, nějaký no setkání se stalo, s někým, ne, což se právě třeba stalo, tak jako vlastně mi to není zas tak nepříjemný. Spíš je mi jakoby nepříjemný to, že nejsem vlastně, že ta postava moje si myslím, že není jakoby vůbec připravená na tyhle ty situace. Hmm. Ona prostě žije v takovém, ona prostě ty rutiny, že jo, tohle to všechno umí, jako žije si v tom. A není jakoby moc připravená na tyhle ty jakože osudový setkání, že jo. No, to je pravda. Takže si s tím jakoby neumí moc poradit, ale myslím si, že si tím, že jakoby to, jak si s tím ona poradí, tak k tomu jí pomáhá nejenom ten šéf, tak i ty Y, tak i ten barman. A vždycky je to, jak si to tak jako sedne, jo. A když jste tam někdy jsem k tomu barmanovi, tak jaký máš ten vztah? To je takový pohodový člověk. No, hele, pro mě moc pohodovej není. Mě to jako opravdu někdy jako docela dost dokáže vydeptat, že prostě člověk si mu tam jako vyleje srdce nebo zlost a on jako nic, jo. Vlastně mě to je to sice hezký, že mi jako rozumí, ale vlastně mě štve, že neudělá nic. I kdyby se rozlil na kolomas, on prostě neudělá nic a mě to jako štve, protože prostě to se nedá vydržet, že jo? Ty prostě potřebuješ jako mít od toho člověka no. nějakou zpětnou vazbu. Takže v tomhle směru úplně bych no, nikdy... No ale to máš od někoho? To od šéfa taky nemáš. Ten ti někdy něco odpověděl? No, vlastně nemám. Dá se říct, že tu zpětnou vazbu vlastně jakoby možná trošku ke konci. Tam si myslím, že ten šéf jako vlastně mi ulehčí tím, že to jde jakoby teda dořešit no. jakoby za mě. Jo. Že je prostě jde uklidnit. No. Ale jinak to jo vlastně nikdo, no. Tu zpětnou vazbu mi nikdo moc nedává, no. Já si ji tam pak můžu dát i sama na konci, když si tam zkoumám ty nástroje, jako. A to je zajímavý si dávat jo, sobě no, není, zpětnou vazbu. No, není, no. Vlastně to tak jako moc nikam nevede. No a když tam říkáš, pak miluju vás. No. Co to znamená? Po každý něco jiného, no. Zrovna dneska to znamenalo něco jako... Ty říkáš tu chvíli, co si mu nadávala, a vlastně ještě jako úplně těsně potom, že jo? To je nějaké jako přehoz, když si uvědomíš. Že vlastně bys mu asi neměla nadávat. No, to je právě různý, no. Někdy to takhle opravdu, jakoby, vnímám to právě různě. I to, vlastně, jakoby ten význam toho slova je se, jakoby, různý od toho, od každého představení, ale hlavně i od toho, jakým způsobem na mě řve ta Y, jasně, jo. Jasně. A hodně se to, jakoby, odchyluje. Je teda fakt, že já si v tom úplně, jakoby, konkrétně si ty významy tam do toho nedávám. Jestli to je opravdu, jako, miluju tě, jako, mám tě ráda, nebo miluju tě, jako, promiň, že jsem na tebe řvala a teď si tě chce, jako, teď se tě chci udobřit. No. Nebo miluju tě, jako, už nemůžu prostě mluvit, už, jako, nevím, no. co ti říct. Říkáš to prostě tak nějak prostě, automaticky. No, automaticky ne, no, ne ale... Jako, co prostě cítíš, ty významy tam prostě tako si neříkám, no. Spíš to tak nějak, jako, ze mě, jako, vyplyne. A hodně to jakoby moduluju i s tím předchozím řvaním, jo? Že když třeba to zařvu nějak jako úplně třeba divně, opravdu se mi kolikrát stane, že mi to úplně nesedne, jo? Že si to zařvu jo. tak nějak a že to jako dořvu a najednou si úplně řeknu, tyjo, to bylo úplně divný. Jako. No, tahle scéna v tom řvaní se hodně liší od těch představení. No, takže potom vlastně nějak se to snažím právě smodulovat prostě s tím, no? Jako nějak to do nějaké jako rovnováhy. A on na to stejně nereaguje. On na to nereaguje, no. To je dobrý. Hele, zrovna je u tohohle miluju tě, mi to nevadí, že na to nereaguje. Protože já si vlastně nedovedu vůbec představit, že by se na mě třeba podíval a že by mi dal tu zpětnou vazbu, zrovna tady v téhle scéně. Vůbec si to nedovedu představit, jo? A možná naopak bych se třeba styděla víc, jo? Nebo by to bylo takový jako nepříjemnější. Tohle tak je tohle už je v tuhle chvíli vlastně tam jdeš, protože už počítáš s tím, že on ti nic neřekne, ne? Je to možné? Je možný, že už jakoby přesně, no, člověk už tak jakoby ví, už ho zná, takže už... Možná by mě to jako překvapilo, kdyby něco řekl, ale spíš by mě to asi jako víc zavedlo do takový té trapné situace. Tohle je takový, že člověk, když ví, že nic jako neřekne, tak je to to samé, jako kdybys mluvil do stěny, že jo? Tak si to jako zkoušíš, tak si zkoušíš, jak tomu člověku nadávat a jak mu říct, že ho miluju, že jo? Tak no a tím jako pádem překvapilo tě, když na konci začal mluvit. Jako, já vím, že to víš, jako předem, že začne mluvit, ale... Ne, jako rozumím, no. Hele, no, ono je to těžký, no. Člověk, když to jakoby opravdu zná a ví, že to tak bude, tak je to těžký se od toho jako uprostit, no. Asi ne, hele, zatím se mi jakoby nestalo, že by mě to překvapilo, ale je to právě i tím, že se na to jakoby
já když pak tam sedím místo detektiva, tak se tak jakoby soustředím na ten celek, ale zároveň hodně vnímám i ty lidi. No ty vlastně supluješ toho detektiva. No a já přesně no, a tak jakoby já vlastně, víš, jako nedokážu se soustředit úplně na tu scénu. A tak jakoby se soustředím, i člověku to jako nedá, že jo, soustředím se na ty lidi okolo mě, jestli se hejbou, jestli tam smrkají, jestli pijou, jestli na to koukají. A ve chvíli, kdy člověk není úplně soustředěný na to jeviště, tak vlastně tě to právě třeba nepřekvapí, jo. Věřím tomu, že kdybych se na to opravdu jako upnula a prostě to sledovala, tak by mě to opravdu, i když to znám, tak by mě to najednou mohlo, protože by to udělal třeba v moment, ve který já bych to nečekala. Ale zatím se mi to teda nestalo, musím říct. No vlastně, když jsme u toho konce, tak ty končíš vlastně úplně jinak, než jsi začala. Právě tak jako zapadla do té pozice toho detektiva, myslíš, že je to fakt konec? Nebo že to je jenom... Jako můj konec té úřednice. No, jakože to je prostě jako změna. Nebo jestli je to jenom prostě, že ta hra pak pokračuje dál, akorát už se to nehraje. Myslím, že se to hraje dál, že se to nějak jako cyklicky to není opakuje. Nic zajímavýho. V zásadě. Není to jako žádný tvůj prostě konečná prostě změna, nebo jako co se... Není to pro tebe nic zásadního, to, že tam zůstaneš. Asi ne. A dokonce si právě myslím, že... Takhle, já si jakoby myslím, že vlastně to, co se odehrává na jevišti, ano, tak to v tu chvíli prostě jakoby končí s tím, že jak je to tak jako všechno zase připravený, že jakoby končí to s tou myšlenkou, že se to ale může někdy zase začít znova opakovat úplně tím stejným postupem. To, co se jakoby stane v tom hledišti, tak tam to vlastně nekončí, protože třeba pro mě osobně jakoby tam, kdyby se to jakoby neukončilo, ty lidi tam třeba zůstali a ještě nějakým způsobem se to dál mohlo jakoby rozehrát, tak tam z toho ještě může něco vzniknout. Protože ta postava se ještě furt nějak jako podle mě se ještě dál jakoby vyvíjí. Tím, že vlastně ona vlastně nemá ukončený tu existenci, že jo? Ona měníš nejde se na během tu, ale... hry? Měníš se ta tvoje postava během té hry? Jo. Takhle, počkej, jak to myslíš? Jakože jako charakterově nebo... Tak objevuješ něco zásadně novýho, nebo tak? No, občas jo. Občas jenom? Když si musím jako uvědomit, spíše si jsem to opravdu jakoby v rámci toho představení třeba jako zažila, jo? Protože ono, ne vždycky se to jako povede, že jo? Člověk jasně spoustu jako věcí hraje mechanicky prostě. No tak to musíš počítat spíš s tím, když se to povede. Ale... Hele, jako jo, já akorát teď nejsem úplně konkrétně schopná jako říct, co to tak jako bylo, jo. Mě spíš... No, a nebo možná, ještě jinak, mě jakoby víc než jakoby můj charakter, nebo to, co mě překvapuje na sobě, mě víc překvapuje na těch ostatních. Jakoby spíš objevuju je, jo. Objevuju ty různé jejich polohy, nebo to, jak... Mě třeba hrozně zajímá, nebo baví mě, jak se na mě tvářej. Jo, ta mimika jejich, to je prostě úplně, to je vlastně třeba u té Báry je to pokaždý úplně jiný. To je hrozně jako zajímavý si jako na základě té mimiky vytvářet nějaký jako významy, nebo vytvářet nějaký jako impulzy k tomu jako jednání dalšímu. To je třeba hrozně jako zajímavý. Ale třeba svoji postavu, tím, že vlastně se nechávám jakoby dost ovládat těma impulzama od ostatních, no tak právě, vlastně ta moje... v podstatě jediná, která se nechává ovládat. Ty ostatní vlastně tak nějak v zásadě jo, no, jsou stejný, no, možná zlomočník, že jo, to se taky trochu změní, ale všechny ostatní tak nějak jdou dál. Je to možný, no, a tím pádem já vlastně ti pak nejsem schopná úplně to přesně říct, protože se mi ten charakter vlastně mění, jako vyvíjí během té hry na základě těch impulzů, ale já pak jakoby zpětně, když se na to podívám, tak jakoby nejsem schopná ti úplně přesně jakoby říct, který ten charakter v jaký té části hry jsem měla. Přesně. No, ne, jenom tak jako, že... Myslím, že jako, no, asi se mění ta postava, ale tak jako furt ten vývoj má nějaký jakoby podobný, jo? Ono je to, ono je ta hra tak jakoby napsaná, že jo? Aby no, prostě ta postava měla ten vývoj nějaký jako logický v uvozovkách. Se vyvíjíš prostě, asi jo, ale pomalu. Vyvíjím se nějak, mám tam nějaký odchylky asi, jako určitě tam jsou jakoby scény, které najednou v rámci toho vývoje jsou úplně jako bezpředmětný, si myslím, jo? Jakože pak třeba... potom už to nemá žádný vliv na tebe. Po té scéně, myslíš? No třeba jsou tam vždycky jakoby, jako úseky scén, které nějak jakoby navazujou a pak třeba je tam nějaký předěl, třeba když já jdu místo detektiva čekat, než on tady něco vyřeší na baru a já pak přicházím k Y jí říct, že mi to je teda líto, aby to prostě nedělala a že to chápu, ale že prostě ať to...
A tam už najednou jakoby zase začíná třeba pro mě nějaká další etapa, jo? Tam jakoby málo kdy navážu na to předchozí, protože prostě člověku se to jako vymaže tak trošku, když jakoby čeká na ten další. No ono, když nehraje prostě a... do toho hlediště, no, tak se ti to tak jako předělí. No. Takže to jsou takový možná dvě etapy, jako kde ta postava se nějak vyvíjí a žije. A je možný, že pak, když se to, na to člověk podívá jako na celek, tak to spolu nemusí úplně, jo, že si úplně člověk může říct, to fakt nějak jako není logický, je to nějaký divný, jo. Takže... Tak a člověk se vyvíjí právě, když se nic neděje, že jo, tak se to v něm ulehne. Že to klidně odpovídá. Je to možný, no. No a líbí se ti tvoje role? Hele, líbila se mi jakoby víc na začátku a na zkouškách. Teď jak jí hraju, tak se mi už za stolik jako nelíbí, jo. Spáváš se jako blbá. A, no to ne, je to takový, že já si s ní vlastně, jako já v ní dost pochybuju, jo. Furt si jakoby v ní nevím úplně rady. A kdyby ses podívala zvenku na sebe v té roli, tak přijde ti to jako dobrý člověk? Jo. Zajímavý? Takový tuctovej možná. Takovej jako, takovej jako, no úplně zajímavý mi nepřijde, jo. Takovej jako vlastně, ale možná, možná na takový tý, ona je taková obyčejná, jako taková možná, možná někdy kariéristka, někdy míň, jako je asi milá, hodná, jako dobrý, ale je, je možný, že zrovna na těchto těch jako úplně obyčejných vlastnostech právě může jako, jako vylíst ta zajímavost, jo? Je, je možný, že třeba i tohle může být jako záměr té postavy třeba, jo? Ale pro mě osobně jako... No, ta postava je taková jako... jako asi bych ji dokázala popsat charakterově, ale vlastně pro mě není úplně uchopitelná, jako jednoduše, jo? Což je samozřejmě právě výzva, že jo, je to jako super. Na druhou stranu je to takový to, že člověk do toho představení jakoby jde a teď se vlastně jako docela... jako mívám docela trému předtím, nebo se toho jakoby bojím, že prostě, že jí zahraju úplně nějak jako blb, nebo prožiju jí úplně nějak jako blbě, jo. Ale to se nestává, ne? Pak tam na konci, když si uvědomíš. No, nestává, ale myslím si, že je to právě tím, že jako ještě furt málo jdu do toho rizika, víš, jako opravdu málo, málo se nechávám jako víc těma pocitama. Když opravdu někdy mám ten pocit, že to zahraju blbě a že to jako prožiju blbě a že to bude špatný, tak bych se tím podle mě měla nechat jako opravdu jako svést na tu hranu. Víš, a ne, jakoby, myslím si, že jo, a ne, jakoby, protože já když mám tenhle, třeba dneska jsem ten pocit měla, ale přesto jsem některé věci hrála prostě mechanicky, protože člověk tak jakoby se musí na některé věci spolehnout a má tady nějaký diváky, no tak ještě to nedokážu prostě úplně se od toho, víš, takže v tomhle směru je ta postava jakoby výzva, ale zároveň je pro mě dost taková jako složitá, no. No tak jo, děkuju za rozhovor. No, hele, děkuju taky.